dnešní video bych začal, že chtěl bych se zeptat na váš názor, co říkáte na dnešní dobu, kdy válka na Ukrajině pořád válčí. Proč někteří na Slovensku útočí na ministry? Proč někteří prostě lidi pořád utíkají pryč z Česka do ciziny? Prostě se jim nelíbí doma. Tímto vás vítám u svého nového videa. Martin Špánik, Česká Lípa, Slibranský kraj. No. Kdybych měl mluvit za jednou stranu, za lidi, kteří milují válku nebo peníze, tak ty bych radši skryl. Protože někteří lidi radši ukazují jenom peníze, masky a do boje je spousta lidí, co rozdává peníze na TikToku, nikomu to nefandím, každý ať si dělá, co chce, ale posílat peníze radši lidem, co potřebují peníze, Indie, Afrika. Takový lidi by potřebovali víc peněz než nějaký diváci z Dubaje. Takže tak první video ukládám na YouTube. Další video natočím u přítelkyně na zahradě.